No, děvčata, já jsem tak vzorná, jako vidíte to, jo? Já natáčím v takovýchhle exotických podmínkách. Úplně sice nevím, že jsou exotický, ale pravděpodobně tím, že jsem v jiném domě. No, ale hlavně jako já vůbec nemám, co bych vám řekla. No, tady taky nikdo není, jako je to dobrý. Jo, je. Ukazuje to, že 6 lidí a nikdo tam není. To je skandál, ten Instagram. Co zas tam s tím vysírají? Fůr něco dělají s tím asi. No, teď je tady několik prázdných koleček bez tváří. No, Víla Andrejka. Konečně někdo s obličem. Dobré ráno, Vílo Andrejko. To je milé, že mi přejete hezké ráno. To je velice milé od vás. Já, tyhle destičky od Verušky jsou výborný. Ty jsou výborný. Se vám říká včera, děvčata, že jako úplně skandálně v hrabárně jsem prakticky nic nekoupila. No však si to ukážeme, jak se vrátíme domů, nebojte. A viděli jste můj přívěšek, tak ten je hustý, co? Ten je syndiovský, to si myslím, že by na sebe jen tak někdo nedal. Je trochu těžký, ale ne zas tak úplně hrozně. Občas si ho jenom tak jako popozvednu, abych jako... Ale není to tak hrozný. Myslím si, že když kolikrát si dám pár takových řetězů na sebe, tak je to horší. Ty tady šatrach tam, tady s tím ručně. No, jako Ivuška naše. Ten šperk je krásný. No, že jo, Ivuška naše zase si neodpustila. Ona je taková škola sarkazmu, tečka Iva z Brna. To je naše škola sarkazmu od Ivy z Brna. Čurina si zase neodpustila poznámku vtipnou. To jste jako koupila kryt na vypínač i s káblama? Já ji prostě miluju. Jak vám říkají? Rypáku. To je jako, kdyby Cindy neměla dostatek sarkazmu, tak Iva z Brna vždycky připravená zaskočit a Cindy trošičku pomoct. Já jsem Ivo moc ráda. Já jsem to nečetla, pája říká, hele, Iva píše, že jsem koupila kryt na to. Kryt na vypínač se všema káblama. Já si myslím, že většina těch lidí, jestli to tam někdo vzal vůbec do ruky, tak si myslel, že to bude asi zrovna něco takového. A co s tím, jako? No. A ono to fakt vypadá, jako pája říká, no já bych si myslela, že to je nějaký šperk prostě z nějaký galerie, jakože je opravdu umělecké dílo, jo. Takže jako děvčata, jak se stát světově známým umělcem. Rozeberte doma kus nějakého elektrického zařízení, nechte u toho káble, navěžte si to na krk, nebo to dejte do galerie a už jste umělec. No. Ale jako vtipný je, že já jsem si něco podobného, jako netýkalo se to úplně toho kovového štverce, ale těch káblíků, něco takového si chci vyrobit. Uvidíte, že až to vyrobím, to vás budete chtít určitě, protože jako, že kdo by nechtěl pár kablíků na krku si přenášet. Pro případ, že mi někde vypadla třeba elektrika nebo vedení, tak vy budete jako, že jo, oslavovaný a ježmarja, ještě, že Iva z Brna měla na sobě ty káblíky, jinak bychom tady byli bez káblíku a tak. Nebo kdokoliv jiný, třeba Víla Andrejka si může dát taky na sebe něco. Nebo tak. No a... Co chci říct? No, nevím, co chci, že to je jedno. Takže jako takto, no, je to krásný. No a jinak jako fakt skandálně, prostě na sebe jsem si koupila vlastně asi jenom jednu věc. A tu druhou to jako nevím, no to spíš, tu si myslím, že spíš dám jako na S-Bazar nebo tak. Nevím, ta je krásná. Ta je úplně nádherná, ta druhá věc je nádherná, je nádherný materiál. Ale nevím, jak koupně. Mě to furt fascinovalo, jak jsem říkala, tak ježme, jak to koupím. No, skupina je fajná, děvčata. Je tam jako jsou tam nějaké ezoterické prvky, ale jako naštěstí se drží jako radši v klidu vzadu. Jak to zatím
nedošlo zatím ke střetu dvou jako těch, že jo, ezoterického a mého ezoterického pojetí. Ještě nedošlo k tomuto střetu zásadnímu. Objevily se tam pár právě takových, jako co se týká takových těch biznisoezoterických jako úvah. Děvčata prostě jako biznis, když chcete dělat prachy, tak je fajn, když budete mít jako dobrou nějakou vibraci a jako budete mít pocit, že proudí něco někde. To je jako fajn, ale jako to většinou fakt úplně jako nestačí, jo. Že byste se jako najednou koupili na účet a tam začalo proudit taky něco. To jako možná tam něco proudí, jo, ale otázka, jestli to proudí směrem k vám nebo od vás. Jo. Takže jako nenechte se ukolébat žádnými ezoterickými jako přísliby rychlého výdělku a podobně. Jo. Prostě to jako fakt. Jako takhle, jo. Když ne práce, tak vydělat prachy je práce. Jo. I když nebudete pracovat, tak ale vydělat ty prachy prostě pořád je nějaká. Jako pořád to musíte tomu vykazovat nějakou jako otravnou činnost. Vy to vidíte na mě, jako vy to vidíte na mě. Jakože musíte být nějakou otravnou činnost. No a je mi zase strašná zima pod nohou tady. Jako když Pája přijde k nám, tak hned se nějaký botičky. Jo. A že by mě dala nějaký botičky. Ne, nechám mě tady úplně umrzat pod nohou. Čurina jedna. Příště už si to nenechám líbit. A tvrdě po ní půjdu. Jak mi nedá botičky, tak prostě tady svojí přítomností nebudu je oblažovat. Protože moje přítomnost, děvčata, ta je tak oblažující. Že mi radši vůbec ty botičky ani nedáte. No, tak. Uklidníme se, Cindy, nakydáme si něco na obličeji. Nemáme za tolik času, aby se tady vypískávala a nějak rozohňovala. Už se ti vidím, jak tady už vidím nepovedla barva, zřejmě štětce máš celé pomíchané. V domnění, že si dávám světlou barvu, jsem si tam zase nakydala černý tlejk doprostřed oka. Výborně, no nevadí. Budeme dělat, že to je záměr. Děvčata, když se vám něco nepovede, předstírejte, že to tak mělo být. No, ale to vyřešen, problém vyřešen. No, bože, jsem vás dneska vtipná. To asi, že jsem narazila na nějakou chytrou paní na YouTube. Českou, takovou chytrou, vím se na nějakou strašně chytrou metodu. A říkala, že jako, když se jako pochválíme, že někdo si třeba jako myslí, že to jako jsme nějaký egoisti nebo tak, ale pak už jsem to neposlouchala, ale myslím si, že z toho mělo vyplynout, že to jako nejsme, že to je úplně v pořádku. Což já říkám taky, já mám přece to heslo o dobrých a o mrtvých a o sobě jen v dobrém. Já to heslo pořád všude jako učím. Včera jsem jeho, je to taky učila na výcviku, o mrtvých a o sobě jen v dobrém. No, takže jako děvčata, připište si to k našemu seru na to. Máme spoustu hesel, mě nějak unikají. Nebyl byste tam někdo ochotný sepsat hesla a hlášky a tak? To by bylo totiž výborné, abych věděla, jako, co s tím. Ale potřeba bych někoho, kdo by to jako zaznamenával. Jo, takže seru na to. A o mrtvých a o sobě jen v dobrém. Zítra je ten pohřeb, děvčata. Dneska jsem koukala, na YouTube vyskočilo, že vnoučata držejí jako tu stráž, nebo jak se tomu říká, tu vigilance. A Harry měl uniformu, ale teď on přece nesmí mít uniformu. Ani někde za tou rakví, nebo kde neměl uniformu. A mě to vysvětlili, že on jako nesmí. Protože vlastně, že jo, on byl excommunicado. On je excommunicado. Jako John Wick. Holky, viděli jste Johna Wicka, na to se podívejte. To je boží, to je jednička, dvojka, trojka. Keanu Reeves. On se to prej čte. Keanu Reeves se to prej vyslovuje, říkal Keanu Reeves sám. Zrovna taky dneska jsem to viděla. Vidíte, dneska máte pro mě ze strašnou spoustu neskutečně zásadních informací pro váš život. Třeba jak se čte Keanu Reeves. A byl v nějakým pořadu americkým a ten, co to uvedl, říkal, no já tady říkám Keanu Reeves, ale ono prej se to čte Keanu Reeves, je to tak. A Keanu Reeves říkal, ano, čte se to Keanu Reeves a je to po nějakém jeho havajském dědovi nebo kom.
No, takže jako děvčata, jo, prosím nás pěkně. Ne, že tady budete od teďka každý den zase Keanu Reeves, jo. Ne. Keanu Reeves. Ať nejsme za trapky ve světě, jo. Jako Moschino. Pipka prodává v obchodě kabelky a říká, a to Moschino, a já. Co? Já, prosím. Teď vůbec nevím. Jo, Moschino. A ona tomu říká Moschino. No ne, že bych já byla úplně jako, že jo, znala všech těch, jo. Takový ty francouzský, víte, že vždycky jako říkám, ježišmarja, jak se to správně vyslovuje, někdo mi to napište, jo. Hlavně ty francouzský. Já vůbec nechápu, jak ty Francouzi se vyznají v té svý hatmatilce. Já jsem úplně nepochopila, jestli to vůbec má nějaký jako stálý pravidla. Vždycky od vás máme zásadní informace. No, že jo, lámo. No, potom nechápu, proč vy jste láma a já ne. No, to je nespravedlivý. Nějaká Dalaj Lama tady, nic, já tady se snažím každý den a láma titul mi nikdo nedá, no. Tak. Pozoruju koníčky na kameře a říkám, Ježišmarja, 6.30, oni ještě nežerou, maminka, když tam je 5.30, koníčci už jako pamlsky a seno a tatínek spí. Pak se podívám večer, 6 hodin, oni ještě chudáci zavřený venku, 6 hodin už mají mít večeři. Chudáky už šikmersky píšu. Ještě nemají jídlo. Láma jsem podle vás, já bych si ho nikdy nedala. Jak to, když jste to tady vysvětlila, že jste láma? No jste sice říkala jako zvíře, no ale já jsem z vás udělala tohodle lámu. No. Fuj, teď se tady opocuju, protože jako je tady zima, jako jako v Rusku. Teď jsem se vysprchovala, takže jako je tady ještě vlhko. Takže já jsem jako rozpařená ze sprchy, vylezla jsem do vlhkého studeného prostředí, navlíkla jsem se na sebe 3 vrstvy, takže moje tělo chudák vlastně neví, jestli moje vedro nebo zima. No, takže jako to je veselice. A ještě má někdo tu drzost mi třeba říct, že to je menopauza. No jděte mi někam. Víte, jak to je? Ten nejsprostší kalibr použiju. Jděte k šípku. Tak teď mě čeká ještě 3,5 hodiny výuky děvčata, z čehož bude nějaká nutná dávka jejich samostatné práce. Uf, ten je můj oblíbenec. Keanu Reeves. Johna Wicka miluju, že? A stejně si myslím, že jednička je nejlepší. A včera jsme se dívali na trojku a na Jánošíka. Pamatujete, jak jsem říkala, že jsem se tady dívala na Jánošíka, že mě to úplně uchvátilo, jaký on byl. Tak včera jsme se jako dodívali, když ho jako mučili a když ho dali na ten hák, tak to teda jako se mi už tak nelíbilo. To jsem byla zase nasraná na lidi, že říkám, tak kurva, a kde teď jste? Když vám pomáhal a házel po vás nakradený zlato, tak jste kolem něj zpívali. A teďko, když ho tam věšej, tak se nemůžete jako sjednotit a vlítnout tam s cepínama a s nějakýma a prostě ho zachránit. Sračky. Prostě většina lidí fakt si vůbec nezaslouží Janošíka nějakýho mít. Hrozný. To je jak tady s těma demonstracema, no, tak to jsme se zmohli, tak jsme vylezli na Václavák, tam tleskáme těm pár chudákům, který si vlastně jako Janošíci tam visejí na tom háku. No a pak jdeme domů a co? A nic. No. Žádný, že bychom řekli, ne, já prostě nejdu do práce, nechte mě doma, dokud nedáte, co potřebujeme, tak si sklízejte se, no a obilí sami. Ne, se no sklízejte, to potřebuju já, ale obilí, nebo já nevím, co tam děláte v nějakých těch pracech, tak prostě tam nelezte. Kurňa, drát. Janošík tady. Ale říkal pájí manžel, který byl včera s náma doma, koukal s náma, tak říkal, že podle pověsti on na ten hák prý skočil sám. Takhle oni to vypočítávali. Ten kat vypočítával, kam mu ho vrazí. A kdyby na něj skočil sám, tak teda úplně asi by se netrefil tam, kam se měl trefit. No a prý povídal Lomikare do roka a do dne. A já jsem vůbec nevěděla, že Lomikare patří k němu. Já jsem si někam myslela, že to patří někam na Vyšehrad k někomu. Nebo co? Já jsem prvá na tu historii. To si nemůžu představit.
Já vůbec historii nerozumím, mě to nezajímá, já nic nevím, já jsem fakt úplný tatar. A vůbec se to nestydím to říct, vůbec. No, a co? No. Tak spousta lidí neví zase jiný věci, já zase nevím tyhle věci, no. A co, jako? Spousta lidí dnes se nedomluví japonsky. Tak ať si, co? Já se domluvím japonsky, no, tak každý máme něco, že jo. Proto právě se, jako naše tady úzká skupina může vzdělávat vzájemně a doplňovat. Ale takovýhle tataři, co nechají Jošíka, Janošíka jako vyset někde a nepomůžou mu, jo. Byl jim dobré, jenom když jim sypal zlato. No já byla nasraná zase, kurde. Já furt čekala nějaký happy, že se tam objeví prostě dáv s cepínama, nebo já nevím, co to tenkrát měli. A toto a tamto. A že prostě ho zachráněj. No to teda pěkně cool. To bylo takový zklamání, ten závěr toho filmu. Ještě teď jsem z toho rozrušená zbytečně. Se rozrušuju takhle, fuj. Kolik je hodin? 9:08. Jo, jednička je nejlepší. Jo, ochladil se Brno. No. Ochladil se Brno. No, asi mi spíš bych řekla, že mi spíš asi zima tady a potím se ze zimy. No totiž tady, já jsem jako dole, jo. Nahoře je to dobrý, ale tady je to dole. Není tady jako žádný přírodní větrání vlastně nic. Takže je to tady prostě jako fakt takový vlhký. Ale jako v noci, když jsem spala, tak zase já usnu, že je mi zima a pak se jako zbudím a to už je mi vedro, to se musím v noci trošku jako odslíknout a už je to jako pak dobře. Dneska asi půjdu s tímhle drdůlkem, asi s tím nebudu utrvovat. No, tak co vy? Řekli jste mi něco? Ne. No, nic. A to říkám, jak se tady zájemně vzděláváme. Tak končíme, necháváte to celý na mě. Já se tady potím už takhle, ještě potím, abych vymyslela nějaký vtipný obsah pro vás. Ho, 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 no to je vtipný jako blázen. Co s tou hubou, asi si tam sám se dám tohle. Já tu mám tu 210 a ona furt ještě nějak na mě není vidět. Já to nevím. Ta 01, ta zvědavka od Essence. A je jako víc vidět. Asi jsem si na to zvykla. Slyšíte, jak tam funějí pejsci pod dveřma. Dneska jdu sama. A já jsem mě stará, to nebozí se tam, vyzvedne mě, toto, tamto a dneska sama, jako děvčata, dneska jdu poprvé sama. To je, když jdu do školy sama. Co tohle, to je růžový? Aha, jaká to je barva? To je čelová. No vidět, tak to je asi ta, co jsem hledala, myslela jsem si, že to je růžová, ne to čelový. Říká někdo něco? Ne, no tak to... Tak se tam mějte, čau.